To je úspěšné vazování na druhý pokus pro Viktora Hýbla. A dobrý centr před branku, jinak se to ani nazvat nedá, od Františka Lukeše, do kterého vložil hokejku Richard Jarušek, a otevírá skóre dnešního utkání. Využitá přesilovka. Ještě jednou střílená přihrávka Františka Lukeše a dobře postavená hůle Richarda Jaruška, která dopravila kotouč za záda Libora Kašíka. Za Kašíkovou brankou Střítezký. Počkal, až se mu rozestaví spoluhráči, a nakonec Estefanova střela, která končí v brance. Tak první extraligový gól pro Georgia Dennyho Estefana na ledě domácího Zlína. Využitá druhá přesilová hra. A Kašík, byť se snažil ekvilibristicky, jak chtěl, tak nedokázal dosáhnout na to zakončení. Nutno podotknout dobrá práce litvinovských obránců. Střítezký nezazmatkoval a nepál. První obrovská šance, kterou měl Patrik Zdráhal, dostal ten kotouč trochu víc pod brusle, než si dokázal představit. Konec zakončení je minulo zlínskou branku, poté Mikušova přihrávka do předbrankového prostoru, kde se nakonec nejlépe zorientoval litvínovský golman Denis Godla. Další příležitost Litvínova, backendová klička Patrika Zdráhala, která těsně skončila po odrazu od břevna před brankovou čarou. Poté znovu na druhé straně obrovská příležitost Tomáš Mikuš a jeho dlouhá forehandová klička, výborný zákrok Denise Godly. To je v přesilové hře pálil Aaron Irving z jeho pokál. Jenže neprohodil Petra Straku, který se teď řítí sám na Libora Kašíka a v oslabení přidává třetí branku. Tam vraceli za Peterem Trškou jeho spoluhráči a nakonec Okál nedokázal zpracovat ten kotouč, který si takto zpracoval u mantinelu Petr Straka. A backendovou kličkou přes lapačku Libora Kašíka posílá Litvínov do třígólového vedení. Právě Forst může pokračovat, vyhnul se Sukelovi. Stále Tomáš Forst a nakonec je to gól. I když k tomu měl Tomáš Mikuš, který, vidíte, si sjíždí na vrchol brankoviště, nebo brusle Arona Irvinga, tak nakonec přesný zásah Tomáše Mikuše mezi betony Denise Godly. Tady první pokus Jakuba Šlahaře, který skončil v náruči Denise Godly. Jenže vazovalo se znovu, gazda pálil, Godla vyrazil před sebe a první ke kotouči se dostal Jakub Šlahař a dokázal překonat Denise Godlu. Tento gól ale zkoumali u videa po trenérské výzvě rozhodčí. A tak tento zlínský gól nebyl uznán. Zlín měl potom další přesilovku, znovu pálil Daniel Gazda, ale Denis Godla si dokázal, i když na dvakrát, poradit s tím. Poté se dostali do šance také hráči litvínovské vervy. A tady je druhý gol, který uznán nebyl v dnešním utkání. Znovu Pavel Obadal, který ukázal rezolutní ne. Ale Vopelka bojuje o puk, nakonec se mu to podařilo. A Kasta ještě našel Vopelku, který snižuje na rozdíl jediné branky. Tak Lukáš Vopelka teď udělal to nejlepší, co mohl v útočném pásmu. Vopelka navazuje na svůj loňský vstup do zlínské sestavy. Se stal lidím ještě před modrou čárou. Nemel rozehrává a dobré zpracování Patrika Zdráhala, který trefuje přesně levý horní růžek, co se mu nepovedlo při samostatném úniku v první třetině, kdy trefil břevno. Podařilo se teď takového vedení. Ještě jednou. Dobře zamířil, krásně trefil Patrik Zdráhal na začátku 57. minuty. Po dlouhé, dlouhatánské přihrávce. Ve třetí třetině válil Aaron Irving, dorážel Richard Jarušek, ale ze vším si poradil domácí brankář Libor Kašík. Poté znovu šance litvínovské vervy a střela. Tak živil naději na body. Ten měl také přesilovku 5-3. Tohle je střela Bedřicha Kellera, kterou udržel ve své výstroji Denis Godla.
Patrik Demel zamířil přímo do výstroje Libora Kašíka, který byl...